Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Takže vosav lidi, tady je Supamob, reakční duo, já jsem Kylo, ahoj, zdravím vás, vedle mě Horáno. Ahoj. A dneska si zareagujeme. Na co si zareagujeme? Dneska to je v mej režii. Dneska je to v tvojí režii, přesně tak. Takže, co to asi bude? Bude to můj favorit, nebo to, no, to se zapadíš, tak vyjádřím, ale je to favorit na celkové vyhrané dobe MacWrap. Vlastně nevím, jestli to už nevyšlo to finále, to už nevím. No asi až tohle vyjde, tak možná, už to, už, možná už je vyhrané. Možná už je korunovaný. A je to na... Nevíme, jako kdy bude ten... Kdy no, už to je daný, ale myslím, pamatuju datum, kdy to bylo. Bude to v Roxy, nevím přesně, kdy to datum. A je to Eggy, track Anděl. Chci si na to zareagovat, protože jakože, takovou emoci, co jsem jako měl u toho, co jsem to viděl poprvé, když to vyšlo, tak jsem jako dlouho neměl u klipu. To jsem třeba měl u Izomandia z 1-2, si myslím, že jsem měl něco podobného, že jsem to fakt jako překvapený z toho. A u toho jsem měl dost podobně, jakože fakt jsem toho od něho nečekal. Počkej, u Izomandias? 1-2. Jo. U toho tracku, u toho klipu. Něco podobného jsem teďka prožil s tím vole Eggym, protože jsem to fakt absolutně nečekal. Nebyl to můj favorit jako na výhru celkově, když jsem ho viděl poprvé na castingách a tak, to jsem říkal, že to je takovej uleťák prostě, no ale on čekal prostě na tu příležitost, až se bude moct sám projevit s tou svou crew a udělal jako neskutečnou věc, no. Jako já jsem to viděl jenom jednou tak trošku, už si to pořádně nepamatuju, takže rád si to zrekapituluju, aspoň tady na reakci. Každopádně teda tvůj favorit z těch čtyř, když teda ještě, my nevíme, kdo teď... No teďka už tam jsou už jenom dva, teďka už tam je Eggy a Katana. OK, ale tak jako moje favoritka trošku byla asi ta... Diana, no. Já jsem říkal, jako dřív... Jako všichni čtyři už dobří, jako. No jasně, no, ale dřív jako, když je po těch castingách jsem říkal, že buď Katana nebo Diana, no. Ale vyhraje to Eggy, no. Si myslím, že tam už je to asi jako rozdaný, no. Uvidíme, no. No jasný, ten jako každým rokem se ten rap posouvá. No. Strašně, jsem zvědavý na příští rok, to asi se tomu budeme věnovat podrobněji. Asi, víc, no. Asi to budeme trošku víc sledovat, protože já se přiznám, že to tak jako sleduju na sockách, občas něco zapnu, ale nesjíždím to všechno, jako bohužel. Nějak se k tomu nedostávám, nebo nevím. Ale rozhodně jako big up před tím, co tam předvádí jako do Mac a celkově. Milový kroky, no. Prostě super, no. Superstar v rapu u nás, prostě toto je, podle mě je to ještě fakt... Až je pomalu i lepší jak superstar. Na úrovni prostě. Ameriky, jako no. Prostě, jako děje se tady fakt jako to, co se tady o tom všem snilo. No. Rapeři jsou v Auto Arenách, vole, na YouTubeku vidíš prostě takovou... Soutěž prostě, takovou profi o půl milionu. O půl mega, no. Takže... Amerika už je tady. Ale zároveň, jako je třeba něco takového v Americe, asi určitě tam něco muselo určitě, být. No. Ale jako je známý nějaký Američan, který vyhrál nějaký takový. Jo, to si to nevím, no. To asi není, no. To mě přivádí opět k tomu, nechci to tím zhazovat, ale můj názor je takový, že já osobně, kdybych byl na pozici takového mladého rapera, tak možná bych tam šel se ukázat. Ale já nevím, jestli prostě bych chtěl být jako mladý takovýhle talentovaný rapper, známý tím, že se proslavil nějakou soutěží na YouTube, protože mně to zároveň přijde trošku nerepový, jako takový, vole, že už jsi před nějak... Když chceš, vole, být slavný rapér, nemusíš se stavit přece před porotu, jakože, chápeš? Nevím, ale mě se taky jsem to právě chtěl říct, že když to taky vlastně ty dva roky předtím vyhrál Maisie a Hinder Kid, tak jim to vlastně jako nevadilo, protože oni jsou takový prostě styl rapu, prostě takový prostě mladí uletáci prostě, ale třeba kdyby, když tam je ten JB, jako takový tvrdý prostě streetový prostě rapér. To je ten silnější, no, ten silnější, jo, čtyřky, jo. Tak mě to u něho trošku ubírá tu váhu, no, protože je tvrdý streetový rapper, tak co leze prostě do toho, do soutěže. Maisieho, u toho, no právě, ty ho pak nevnímáš dost tak tvrdě. No to ne, a třeba ten Eggy nebo u toho Katany mi to prostě nevadí, protože ty si dali prostě svou hudbu, svůj styl, já se mi to jako nevadí, no. Jako jasně, ten JB, jasně, ať si dělá, co chce, může se tam jako proslavil tak se jasně, tam. Tak jasně, jako, jak říkám. Ale nebudu ho asi jako dál poslouchat, protože mi to trošku jako ubírá na té hodnotě, no, jako na jeho. Ale zase jako tvrdě se tam snaží repovat všichni. No jasně, ale... Jako já to chápu, jak to myslíš? Ten Maisie prostě... Prostě uletěl, že mu to prostě. Jo, že mu to nějak extra na té kredibilitě no. Neubírá, ale třeba jako kdyby tam stál někdo jako... Třeba Rico, třeba Rico, kdyby tam byl, že jo? Hard Rico, tak vlastně... Říkáš, jo, jsi dobrý, ale repuješ o tom, tady, ale vole, no, stojíš tady před soutěži, porotou, no. Stojíš tady před porotou, prostě. No. Jako potupně trošku. A ty prostě nemáš, když jsi takový rapet, tak nemáš potřeby, prostě jsi prostě porotou. Jako,
Já přesně chápu, jak to myslel ten Izomandias. Prostě je to tak. Prostě ty si vždycky budeš vážit toho rapera víc, který to udělal než přes nějakou soutěž. Samozřejmě. Když je ta možnost, tak... Ano, a samozřejmě toto, co teď říkáme, nemusí tak pak fungovat. Jako já fandím Katanovi, jako vlastně Katana nám i psal ještě předtím. V rap nebo vůbec. Jo, já ho jako sleduju, mě celkově ten rap jako baví, jo, mě to baví jako z pohledu diváka, je to strašně jako, je to zábavný, je to prostě řeší to lidi na internetu, je to fajn, jo, vidíš furt nějaký sestří na netu, Katany, něco zandali, dobře to vypadá, no, ale jako jsou zvědavej, kdo z nich dokáže tady tu nálepku ze sebe sundat. No. Protože třeba jako Benovi Kristoval, ten Ben Kristoval už to ze sebe sloupnul. Jasně, jako ale trvalo to už pár trvalo let. To roky a to 10 let, vlastně tak... ani s tom nevěřil, že by se to stalo. Jako, nějak se nepředpokládal, že by se do toho dostal, ale je pravda, že Ben Kristoval dneska je na pozici. On byl vlastně ještě... Ještě do horší soutěže šel, že jo? Ale zároveň právě, že tím, že to je takový jako rádoby bizárek, na který vlastně se vzpomíná a vlastně on s tou... A byl mladý, že jo? Tak... Jo, tak vlastně teďka už ti to nějakým způsobem si to vysvětlí, že jo, v pohodě. A teď, kde je Maisy třeba? Já vím, že asi vystupuje, vydává... To už vím, že s Blakem, že jo, tak, jako vydávali, ale už... Ale ten Boomek trošku upad. No spíš jako Hinner Kid, jo, ten jako... Tak Hinner Kid úplně, no, ten nevím. Jako Maisy to, jak jsme trošku jako podržel ty dva roky nebo rok, ale Hinner Kid jsem třeba absolutně neslyšel od té doby, co to vyhrál. No, že jsem zvědavej, no, jakože ten Egy si myslím, že má ten potenciál to udržet, no, že fakt jako přijde něčím novým a hodně lidí jako zaujal, no, jako ten klip může se podívat, jako, že to má zhlédnutí. No, jako jasný, no. Uvidíme, kdo z nich se jako etabluje pak jako rapper, který má svou váhu na té scéně. Jako to nebude jenom tak, jako někdo z nich vyhraje půl mega, ale prostě je potřeba fakt přemýšlet podle mě v jejich případě nad tím, jak se etablovat na tu scénu, prostě aby mě přijala. To si myslím, že bude pak pro ně těžká taková jako výzva, no. No, má to 400k, no, za 11 dní. 400k za 11 dní, no, to mluví za vše. A tady tuhle disciplínu teda asi vyhrál Egy, že? Jo, to tam mají uznali, že tady ten Smek říkal, že co tady jako prostě dělá, jako v takové soutěži, když předvede tady toto. Ale jakože on do té doby, než prostě tohle vydal, tak já jsem ho prostě vůbec jako nebral jako favorita. Já jsem, on třeba, nevím, že zaujal ještě na tom battlu předtím, jak byl, myslím, nevím, JB, myslím, nebo ještě s někým tam fight, jako tady, battle dával. A tam mě jako zaujal a potom vyšlo tady toto, kde se fakt jako mohl prosadit, udělat prostě svou věc, svou crew prostě a udělat podle sebe. Až pak tady jsem si říkal, ty koko, no. Tak asi jo, jako možná prostě to v něm, tady ta soutěž to probudila a... No hlavně si ještě dělá beaty sám, že jo. Jako úplně. A třeba prostě jako on bude ten, který nám zacpe ty držky a prostě... No. Jako podle mě se to třeba dá nějak toho docílit, jako tady to, co říkáme, aby se sebe sundal tu nálepku toho, že vyhrál nějakou soutěž, takže prostě se možná té soutěží pak vysměješ nějak. Nebo no. No a nebo to prostě přijmeš a budeš to prostě dávat do textu, že haha, vyhrál jsem. Sebral jsem půl mega, vyhrál jsem a předehnal jsem vás. Jako podle mě takovým stylem to... Prostě jako podle mě cesta je... Jako to prostě přijmeš, no. No, jako vlastně neskrývat to, že jsi to udělal. Naopak, prostě využít, jakože... Využít to. Říct prostě, stát na té scéně a říct, jo, já jsem v té soutěži byl, sebral jsem půl mega, předehnal jsem ty vole miliardu Nýmandů, kteří vole byli za mnou. A teď jsem tady a vole naložím i vám a i té velké scéně. Něco takového asi jako takhle nadneseně řečeno si myslím, že to je ten... Klíč k tomu. To je ten klíč asi k tomu, jak sundat tu nálepku, nebo nevím, jako jo, ale jako... Taková je asi nějaká moje úvaha ohledně toho. Tak. Takže jdem na to, no. Když vylezu na stage, mám slatu zář a rohy zároveň. U našim dirty cross pak je trestám zadu za klubem. Probourávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za poradských vil a zprostých žen. Píšu zákony pro zlý honky, co zasloužej strestat. Můj byt je za chytka, jen deviantky tu chtěj přespat. Až budu starý, budu jen dál krotit z houpacího křesla. Celý tuchod dám za koňak, planty a plakáty s Alexis Crystal. Nevylezu z města. Jako tam je vidět, jak prostě ten strach, jak tady blízkli, jako prostě zařídíme krystal. Ne, to se zařizovali oni. Jo, ale tak jako zaštítili to, ne, nějak zaplatili a tak. Ne, to je fakt jako z Eggyho kapsy.
Jako to není z nějakého budgetu, co tam má jako v té hře. Ne, tak oni si mohli vybrat jako tři možnosti. Buď se uděláš sám, s pomocí nejdražší byla, že s pomocí produkce Beze strachu. A to není jako toto z produkce. Ne, to si dělal sám. A jako on si sehnal někoho na natáčení. Jo, to, že oni mají tým. Já si myslím, že toto jako dělá to asi ne, Beze strachu. Ne, to právě, že ten Dodge Clan to právě dělal celý sám. Takže ty taneční, jakože něco obrovští. Takže oni si zajistili někoho jiného, očividně profesionálně. Jo, prostě mají svůj tým a prostě já to si... Prostě on na tohle čekal, prostě, když se může projevit on sám a prostě s těma svojima lidma ukázat, co prostě dokážou. OK. A jako co to má za ty lidi, jako nějakou Cruz, rapovou, která... Tož dočekla, jsou tanečníci. A kde byli doteď, proč teda nepřišel bez rapu s takovouhle věcí nějakou, takovýho typu, s takým klipem? Toto kdyby vyšlo jenom tak... No, tak. Bylo to někde na TikToku a žádnej v rap. A tak si řekneš, ty pičo, tak co to tady je, vole, za novej objev. No, ale zase jako nevíš, jakože, jestli by to jako se dostalo k tolika lidem, že jo? Tak zase jako podle mě toto asi by možná mohlo, protože no, toto, kdybys viděl jako prvně, nikdy bys ho neviděl, řekl bys, co to je. Ty. Ale teďka máš tu jistotu, že už to fakt jako to viděl 400 lidí, že on na tohle čekal, no, podle mě. Tak to mě udivuje, protože já jsem si myslel, že ten klip a všechno toto by nevzniklo bez prostě v rapu. Jakože ve smyslu, že oni to zaštiťujou, natáčijou, že on to teda, já jsem si myslel, že to jako vymyslel, ale že mu strach všechno dal. Ne. Tak to je hustý. Jedinej klip, co tak bez strachu dělal Dianě. To je crazy. Já jsem z betonu, ne ze stejného těsta jako ty. Yes, já miluju, když se, ty zní teď hrozně. Zavazuju oči. Já jsem chtěl říct, že když chlapi si to neholijou. Taky si to pěstuju, ty vole. Že jako to tam říkal, že je v domění, že z toho holkám líbí, no. Jo, ale kámo, dívejte na ten koberec. Já si taky teď právě pěstuju, ale to cením. Že tam prostě nesedí oholenej, vole, to by byla klasika prostě, ale teďka takhle na svek tam, vole, zavázaný oči vedle něho krystal a vedle a na sobě, vole, svetr ve svojej chlupu. A ta Alexis právě říkala, že se na to ani nemůže dívat, že z toho holí. Podle mě tady tohle má takový jako dvě... No, buď to miluješ, nebo ne. Jsou ženský, který tohle prostě sebere, že ty piče, ty máš ty koule. A takový ženský mají podle mě svek. Takovýhle bych se měl držet vždycky. A nebo takový ty, co řeknou, a se na to nemůže dívat, to je nuda, to prostě už cítíš, že ta Borka prostě neví, že neví. Prostě. Mám trochu zvrácený vidění světa, chci jen holky, co jim přišukání půlky tleská. Dneska tu nezbaví vidění, na konci zaří tvoje kozy, prosím, kam se plně labirintem z černy. Mně se strašně líbí ten závěr z té výstavy, jako v toho muzea, nebo co to je z toho. Jako toto. No ten designer, jak to byla ta první scéna, že jsem Dalmatinama, tak jak tam jsou prostě všetci oblečení úplně ve vysvegovaní. A úplně z toho, jak kdyby z té výstavy nějaké, že tam jsou ty obrazy a tak, jako strašně se mi to líbí, jakože. A yes, ten jo, vypadá to dobře. Jako. Ale ten beat úplně, jak tam, to bude připomíná úplně starýho Rohny, úplně třeba Rossignol, píče, nebo něco takového, prostě úplně temný, vole. Jo, trošku jo, nějaký jako Rossignol, no. Rohny, prostě. Ne, jakože by to bylo vykradený, ale jakože... Je to na tenhle style, no. Starý roháč. Takový ponurej beat a on prostě nakládá. No. Místo, že bolím, kučem skřízen jazykem, rozsadat tvojí kůži, dám ti tolik lásky, že mi budeš ještě dlužit. Kope ti vášeň na tvoje rameno, jsi moje muze, princezna štěstěna. Celý večer jsem do těch očí pozerám, vezla si ke mně do klubu, teď jsi v pekle ztracena. Když vylezu na stage, má svatozař a rohy zároveň, unáším dirty grus, pak ho trestám zadu za klubem. Propourávám brány do hradu za kletech královen, taky čarodějnic za porádských chvíl a divožen. Uhněte mi z cesty, já si běžím pro tu krásnou prdel, utrhl jsem jablko z nebe, pro tvý srdce vyletěl. Za ty černý oči jednou půjdu asi sedět, stejně bych se svými hřichy ani do pekla nevešel. V klubu vládne heavy pussy. Všichni jdou za ní, každý chce tu příchuť zkusit. Chci waterboarding, chci se tebou dusit, mám jemný. Víš, co je waterboarding? No, mučení, no. Co? Mučení. No, je to forma mučení. On ten hadr přes ksesky. No, že ti dají kýbl, hadr, nebo okrej, jako no. Pytel říkat, na hlavu a lijou na tebe vodu a ty máš pocit, že se topíš. No. Hej, jako, to je, myslím, že ženevskou konvencí jako zakázaný celosvětově, to se nesmí dělat ani ve válkách a tak, ale jako když si to řekneš, to je fakt tak hrozný.
Nejde to zkusit. Tak mi jenom zkusí waterboardy. No na tom TikToku. Tak, teď skončíme waterboardy. Ale tak co, tak si s tím dáš ten pytel, že jako já nevím, mě by zajímalo, jestli je to fakt, že máš pocit. Asi jo, asi ne, to je to zakázaný, asi to tak hrozný, asi to bude tak hrozný. Asi jo, no, ale... Tak ono se nemůže nadýchnout, že jo? Napište nám do komentářů, kdo zkusil waterboarding a dejte nám, jestli je to tak hrozný. Ani líza tvojí duši. Tam po nocích honím se za tím černým mrakem, jenom silueta mizí, potom srdce puká strachem. Počítám každou minutu s tebou, ale nevím, co je za den, tvoje tělo museli... Prosím vás, hlavně to neskoušejte, jo? Jsem si říkal, že radši to tam dodám, vole, aby to fakt někdo nešel zkoušet. Vymyslet bohové s Atem. Když vylezu na stage, má svatlo zaš a rohy zároveň u našim... Jako tady to ta cena, jak tam jsou všetci, tak to tanečníku nebo kolik, víš, jak tam úplně všetci zároveň prostě úplně stejně, ty kuko, to jsem tady jako neviděl snad, jakože... Tak jako nějaký takový formát. No jasně, ale jakože fakt, když jsem to viděl, opravdu říkám, ty píče. Počkej, dojedem to. Ať to tak nekouskujem. Když vylezu na stage, má svatlo zaš a rohy zároveň. U našem dirty groove, pak trestám zadu za klubem. Probourávám brány do hradu, za kletech královen. Taky čarodějnic za borátských vil a divožen. Uhněte mi z cesty, já si běžím pro tu krásnou prdel. Utrhl jsem jablko z nebe, pro tvý srdce vyletěl. Za ty černý oči jednou půjdu asi sedět. Stejně bych se svými hřichy ani do pekla nevešel. No, co je ten znak, ta ruka? Doja Clan. Jo, to je ten klan. No, oni to tak ukazujou, já nevím, takhle nějak, takže jo. Jasný, no. To je ten jejich taneční skupina. Počkej, to je taneční skupina? No, to, že oni chodí do klipu a tak, jakože, no, oni tančí ho prostě. Takže to není ta jeho skupina, to je nějaká jiná skupina. No, on je součástí Doja Clan, on je taky tanečník bývalý, nebo... A to oni, jsou ti prostě... lidi, ten jeho tým, no. Ten Doja Clan. Jo. A on patří, to je nějaký label Doja Clan nebo... To je tanečníci, no. A on pod něma rapuje. No, oni prostě jsou nějaký multifunkční nebo tak, prostě nevím, jestli pod ně patří a i ty, co to natáčeli. Kdo vedu si představit, že tohle, jestli bude mít koncert, tak může být jako takový ten mošpit song, prostě, no. Že furt na ten referent pojede ten mošpit. Ale líbí se mi, že zrovna takový styl jako toho rapu je tady v tom demegu tak vysoko a mohlo se tady tak projevit, no. Že to není prostě tuctový prostě. Na to je... to je, no. Jo. No. Jakože nedá se říct, že díváme se tady na web, kde je pár nějakých zoufalců, že je to o ničem, no. To se rozhodně říct nedá. No, jako Eggy vypadá nadějně, jako... Jsem zvědav, co bude teda dál, jestli ze sebe sloupnou ty nálepky i Katana. No. Vypadají dobře, ale jak říkám, bude před něma podle mě tady tenhle... Těžký úkol. Tady tenhle úkol, jako fakt, jo. To si myslím, že oni cítí všichni, jako, že to tak jako ví, ale samozřejmě lidi z The Megu jim to asi říkat nebudou, proč by dělali, jako to, aby nějak jako proti té soutěži. Jo, takže ale tak jasně, víš co, kdybys byl prostě mladý rapper, měl bys šanci prostě se proslavit, jasně. Vydělat půl mega, víš jak. Hele jo, jako teďka, když to vidím a věděl bych, že rapuju a mám na to. No. Asi by mě taky lákala ta vidina těch peněz, no. A proslavení se, i přes to, že tady říkám, máš to nálepku, no. že prostě to není dobrý. Jako ne, že není dobrý, ale jakože... Nebo že to, jakože tam je tady ten prvek, no. Toho, že to není třeba úplně ideální být takhle jako známý tím, že, no, v tom rapu. Protože já prostě pořád, jako já chápu, že už ten žánr je takový fenomén, ale já pořád prostě potřebuji cítit v tom rapu nějakou tu... To, že jsi real, já netvrdím, že oni nejsou real, ale prostě je to nějaká soutěž za prachy a jako je to takový, že není to tak streetový, no, prostě, takže... No jasně, no, tož není to jak... Jako nedovedu si představit, že bych poslouchal nebo znal Dolara Prince skrz to, že jo, to je vítěz v ročníku The Megu. A teď jako... No, však právě, ale to, všechno že, to... Právě, že právě to chci říct, že je podle mě jako rozdíl ve stylu toho rapu, no. Že tady to mi jako až tak nevadí, jo, že tady tam prostě... Ti mají větší šanci než ten JB, třeba, který no. Jako je nej, prostě z nich tvrdý, takový nejstokovější. No, prostě tvrdý je streetový rapper.
třeba ale nás úplně vyvedou tady ti lidi, co milu, jako já třeba jim, budou hvězdy, že jo? Já jim a jako přeju no, samozřejmě. To samozřejmě, takže to je jenom taková úvaha. I třeba to uvidí oni a oni si řeknou, to je pravda, ty vole. My to musíme sloupnout. Jako dneska podle mě fakt jako nezáleží už jenom na té hudbě, ale jako ne, na, to už, to na už... konci dnu, na konci dňa takzvaně záleží na té hudbě, ale jako dneska už musíš podle mě formovat sám sebe. A to už jsem tam říkal celou dobu v tom v rapu, že to prostě není jenom o tom rapu čistě, že to je prostě celý balíček, musíš obsáhnout, jaký jsi, prostě co oblíkáš, jak se prostě, nějak se stotožnit prostě s těma fanouškama, co, jakože, co tě sledujou. No to, jsem prostě rád, že říkáš, co oblíkáš, protože někteří mě tam trošku děsí. No, tež. Jako Katana z jeho Don Leme, to jsme si trošku říkali, ty vole, Katana. Máš to zapotřebí. Tenhle drip ne, to není drip na český rapery, nebo na rapery obecně. Jako. Tuto je drip na RF. Jako to je jejich. No a když si vezmeš, jako, jak tam byli všetci oblečení tady v tom klipu, ty jako to úplně všetci designer, prostě ten Eggy prostě ze vším, prostě. Úplně jediný, co bych tomu vytknul, jak tam byla ta scéna, jak tam byli, jak tam tančili těch 100 tanečníků a měl, ne, jako, ale jak měl tu tmavou bundu, že mohl mít trošku světlejší, jakože aby měl trošku kontrast. Že jo, že tam za těma zapadal, když vlastně byli všetci v černým, a měl taky takovou tmavě zelenou bundu, že mohl mít prostě něco kontrastnějšího, aby tam trošku vynikne. Možná chtěl vidět, že prostě k ním patří, možná. No. Možná nechtěl až takový kontrast, no. A jako, pak tam jsou scény, jak tam má tu modrou bundu, jak tam má tu riflovou v tom davu, ale jakože mohl to mít tady předtím, jakože jak tam stojí všetci, no. A to je takový jenom detail. Jo, ale jinak jako povedená no. Věc, jako... Jako za tenhle klip se jako nemůže si... Jako, nastavil tam nějaký level jako... a vlastně to tím, jako to je ukončil tady, to tím, jako... No. Ty ostatní, jako co jsem viděl, tak nebyli až tak... No, tož to vůbec, to se není... Jako toto prostě, jak když tam nastavilo nějakou laťku. No. Kdyby nebylo ho, tak vlastně všichni čtyři jsou tak stejně. No to... Kdyby to měl podobně. Jo, kdyby to měl podobně jako oni, tak jasně, no. Ale jako, že tady úplně se odstřelil, no. No, jako no. Ta Diana měla pěkný klip, ale to byl prostě klasika, prostě ten, bez strachu ten no, klip. Jako tady, no. Jako nechci to říct, jako, že by to byl špatný klip nebo tak, ale... Oproti tomuhle. No jasně, toto je prostě, když to uděláš sám, úplně jako... Takový... Prostě jako hezký úplně designer, píče, úplně se mi to líbí, no. To je podle mě jako aj lidi, kteří uvažují, že se zúčastní o příští rok, tak tady jako se můžou podívat trošku, jako jak no, se to dělá. Jak se dělá, no. A jako... Může to motivovat prostě, nedělá prostě tuctový prostě... Spíš věc, na, jo, na co je moudrý vsadit no. A v jaký čas, protože ten Eggy vyloženě vystřelil na tom, že tady vsadil na tohle a udělal dobře, no. No jasný. Udělal fakt dobře, protože tady tím jako se tam strašně vyhoupl. Je to tak, no, jakože... Jsem zvědav, co bude dál, jsem zvědav, kdo vyhraje. A to už asi víte v tuhle dobu, možná. Možná, uvidíme. Nebo víme. Takže, tak těšíme se na příští rok. Dej like a subscribe na tohle video samozřejmě. Odebírej Supamob, běž se podívat na náš Instagram, připravujeme různé věci. A ještě můžu dát vědět, jestli na to mám příští rok dělat streamy s každou epizodou, jestli by se vám to líbilo. Yes. Na příští rok. Yes, tak čau. Tschüss.